Postava, která mě doprovází, je postava Pipi Dlouhé Punčochy, což je strašně zajímavé v životě čtenáře, že ho ovlivní postavy, se kterými se setkal v určitém věku. Když je nepotká v určitém věku, tak ho navždy minou. A postava Pipi Dlouhé Punčochy je podle mě postava pro každou věkovou kategorii, protože to je postava, ve které se autorce podařilo způsobem nebývalým vytvořit metaforu života, jakým máme žít všichni. To znamená nepřebírat myšlenková kliše, nepřebírat představy o tom, jak správně máme žít život, ale máme si ten život osahat sami a dívat se na něj jinak a plně a šťavnatě. A Pipi Dlouhá Punčocha je velice vnímavá vůči svému okolí, ale zároveň se nenechá zničit ten svůj prostor. A druhá postava, která mě velice ovlivnila, je moje postava, která se zrodila v mojí hlavě, která se ode mne odpoutala, a to je postava Gitty Laušmanové. A po ní jsem byla hodně vnitřně poničená, takže po těch 3 letech jsem se pomalu už podepisovala jako Gitta Laušmanová a říkala jsem si, už patří světu, ať se to vybojuje sama, ať se kolem ní hádají nebo jí milují, ale ona jako kdyby se na mě přilepila a neustále otázky, témata se k ní vracejí. Takže já tu Gittu Laušmanovou od sebe odháním a odháním ji tím způsobem, že píšu další knihy na jiná témata, ale v těch tématech se odráží problémy, které jsem nedořešila právě u té Gitty. Takže v mé hlavě se za ruku drží Pipi Dlouhá Punčocha a Gitta Laušmanová a musím říct, že to je báječná společnost.